Ahoj, tak už jsme teda dorazili na náš campground, kde jsme rozdělali tábor. A sotva jsme našli místo, protože je tady hrozně moc lidí. Lovci tady jsou, začala lovecká sezóna. Takže... Takhle. Campground. Tady je naše. Tři a půlá. Bohýnek. Tady je naše armíčko. Spousta skříněk všude. Stůl, mikrovlnka, trouba, sporák, teplá voda, sprcha, mražák, lednice, úplně spousta místa tady. Tady jsou další dvě postele. Tady záchod, koupelna. Tady se svítí. Takže parádní, jakoby spousta místa. Půjdem zase ven. Tak. Zatím nám počasí přeje a doufám, že uvidíme nějakou polární záři, to by bylo super. To tamhle má něco pověšenýho, nebo co to je? Jo, mají tady no. To jsou normálně ty tetřívci. Tyhle, tak snad to nenaláká nějakého medvěda. Prý medvědů je tady hrozně moc kolem. Grizzly a černý. Losy, vlci, všechno. Takže prostě správná divočina, jak má být. Takže to je zatím všechno a zítra jdeme první den na job. Snad to zvládneme. A nic nás nesežere. Tak zatím čus.